Hned několik objektů po celé Praze musela dnes odpoledne nechat evakuovat policie. Důvodem byla vždy anonymem nahlášená bomba. Policisté nevylučují, že případy mají spojitost. V této chvíli se vyšetřuje, jestli výbuchy vyhrožovala jedna a táž osoba. Před jedním z obchodních domů je i naše kolegyně Zuzana Směšková. Zuzko, našli nakonec něco pyrotechnici? Neštěstí se stalo dnes večer na železniční stanici v Pelhřimově. Osobní vlak tam srazil v kolejišti dva muže. Jeden z nich svým zraněním na místě podlehl, druhý je v nemocnici. Více zjišťoval redaktor David Pik. Do bytu naší nejznámější romské zpěvačky Věry Bílé se chystá exekutor. Bílá totiž definitivně prohrála spor s městem Rokycany. Nejenže dlužila za nájem, ale také si jako jediná nájemnice v domě odmítla byt za výhodnou cenu od radnice koupit. Jeho úřední vyklizení už pravomocně posvětil soud. Tak a teď mám pro vás další rychlý přehled zpráv z domova. Diabetici se obávají výrazného zdražení pomůcek, které potřebují k aplikaci inzulínu. Nový zákon o veřejném zdravotním pojištění totiž u některých snižuje dotace od pojišťoven. Senát zákon sice zamítl, poslanci ho však téměř jistě přehlasují. Diabetici odhadují, že je čekají až dvojnásobné doplatky z vlastní kapsy. Ministerstvo to však vyvrací. Nebezpečný útočník se vyskytuje v těchto dnech v okolí Rohle na Šumpersku. S pomocí výbušnin tam vyhodil do povětří už dva myslivecké posedy, a to během jednoho týdne. Policisté zatím kvůli probíhajícímu vyšetřování nechtějí o pachateli spekulovat. Hasiči přicházejí s děsivými čísly. V České republice rapidně přibývá požárů a stoupá i počet lidí, kteří při nich přijdou o život. Navíc krizové měsíce máme teprve před sebou. V listopadu a prosinci se začátkem topné sezóny hoří tradičně nejčastěji za celý rok. Náčelník generálního štábu České armády s okamžitou platností zakázal lety transportních letounů CASA. Při letu z testování u výrobce ve Španělsku totiž jednomu z nich vypověděli službu přístroje. Piloti museli dokonce vypnout jeden z motorů a nouzově přistát. Vážné úrazy se dnes staly dvěma zahraničním dělníkům na stavbě v Přešticích na jižním Plzeňsku. S muži se měl utrhnout strop. Více zjišťovala kolegyně Tereza Majksnerová. Terezo, jak jsou na tom zranění a co se přesně stalo? Česká justice stojí před problémem, jaký už dlouho nepamatuje. Soudním znalcům totiž došla trpělivost s nízkými odměnami, které dostávají za vypracování posudků. Nápravu si chtějí vynutit tím, že budou k požadavkům soudů minimálně vstřícní. Ministr spravedlnosti je však varuje před unáhlenými kroky. Zároveň slíbil, že se odměna znalců v budoucnu zvýší. Čína odpočítává poslední hodiny do startu své kosmické lodi Shenzhou 8. Je plánován na zítřek 2 minuty před 13. hodinou našeho času. Na oběžné dráze se má spojit s vesmírným modulem Nebeský palác, který Číňané vypustili v září. Jde o první podobný pokus, který se má stát základem budoucí čínské vesmírné stanice. Konkurenta mezinárodní stanice ISS chce Peking zprovoznit do roku 2020. A teď už mám pro vás připraven stručný přehled zpráv ze světa. Při dopravní nehodě na severu Ukrajiny zahynuli v noci na dnešek 3 Češi. Řidič vjel do protisměru, kde se srazil s kamionem. Ten se převrátil a začal hořet. Český vůz pak narazil ještě do dalšího auta. Tragédie se stala na dálnici do Kyjeva. Organizace Spojených národů pro výchovu, vědu a kulturu UNESCO jako vůbec první mezinárodní organizace udělila členství Palestině. Spojené státy a Izrael proto chtějí na protest zastavit organizaci své příspěvky. Židovský stát také oznámil, že přijetí stíží mírová vyjednávání. Mezi státy hlasujícími proti přijetí byla i Česká republika. Nový film Marie Poledňákové Líbáš jako ďábel právě teď vzniká v Maroku. Filmový štáb v Africe natáčí už měsíc a půl. Jen připomenu, že televize Nova je hlavním partnerem filmu. No a na místě jsme měli i našeho reportéra Tomáše Krause. Tak a teď tady mám další důkaz o tom, že psí inteligenci a mazanost opravdu není radno podceňovat. A to je náš dnešní záběr na závěr, který jsme našli na internetu. Ještě mám pro vás upozornění na web TN.cz. Najdete tam dojemný příběh holčičky, která se narodila krátce poté, co její maminku přejelo auto. Z dnešních nočních televizních novin je to vše. Za chvíli na vás čeká ještě sport a počasí. Přeji vám příjemný zbytek večera, klidnou noc a zítra opět na viděnou.